Spring is the season that wakes me alive, and fall is the season to contemplate life. Oh. Pětka, pětka, pětka. Je, dneska je Mikuláš. Dneska tam mám svíčku. Nazdárek všichni. Vítejte u dnešního videa, takhle face to face. Dneska máme pondělí 5.12., takže je Mikuláš. A já mám na odpoledne nějaký plány. Každopádně dneska ráno mi nebylo vůbec dobře, takže jsem se dojela do práce akorát pro noťas. A pracovala jsem z domova s tím, že teďka máme nějak 14:15, takže na chvilku jsem doma i usla. A nevím, přijde mi, že mám furt jako trošku teplotu, ale to prostě bude dobrý. A ještě jsem neměla ani oběd. Ohřála jsem si ho, ale vůbec jsem prostě na to neměla chuť. Takže si jdu místo toho dát tu vánočku, co jsem pekla. Takže si jdu dát tady tu vánočku, mám tady takhle dva kousky a abych doplnila bílkoviny, tak si k tomu dám ještě řecký jogurt. A jo, lehnu si tam na sedačku a něco si k tomu pustím. Akorát mám tady tu vánočku a je fakt dobrá. A s tím jogurtem, ještě jsem si teda nahoru dala oříškový máslo, tady teda myslím cashew. Ale ty jo, fakt musíte vyzkoušet, schválně, jestli ji vyzkoušíte, napište mi do komentářů, jak vám chutnala, protože mě chutná fakt moc. A to je docela chill. A zapala jsem si tady k tomu Péťu. Mám tady čajík, takže svačím a pak vyrazím pryč. Nazdárek, vítejte u dnešního dne. Dneska už je 6. prosince. A k tomu včerejšku, jo. Včera vlastně jsem byla s tou kámoškou a to jsem vám zapomněla prostě natočit, co jsme si dali dobrýho. Byli jsme tady na kafi a dali jsme si každá bagel. Byli jsme v... Je to Upaládia. Teďka nevím, jak se to jmenuje, ale někde tady vám to napíšu. A bylo to teda moc dobrý. A samozřejmě jsme to sežrali dřív, než jsem to jako stihla natočit. Prostě my jsme se neviděli hrozně dlouho, tak jsem na to úplně zapomněla. No to je jedno. Takže paní potom jsem jela za mamkou do Letňan, protože tam měl být nějaký ohňostroj. A to jsme se jako ptali i v tom obchoděku a to, jako kde to bude teda. A nikdo nic nevěděl, takže asi pravděpodobně to prostě zrušili. A nedali to jako vědět, takže akorát jsem prostě mamče předala Mikuláše, co jsem pro ní měla, tak z toho měla radost, tak z toho jsem pak měla radost já, že jo. A prošli jsme se trošku, takže i tak to prostě bylo fajn. Každopádně jsem teda nic nenatočila a dneska vlastně jsem byla v práci, už je odpoledne, už je skoro tma zase na klasiku, jinak jsou asi 4, jo, takže hrozný. Teďka tady akorát venčím psíky, tady jeden bobík a tamhle za mnou vzadu jde druhej a dneska akorát půjdu cvičit a budu stříhat video z minulého týdne, takže dneska bych to měla dodělat, abyste to ve čtvrtek už viděli, takže to a potom vás vezmu sebou teda do fitka, kde zase budu cvičit full balíčko, tak se těším, jdem s kámošem, takže je fajn, že nepůjdu sama. Angie, sedni, Kevine, sedni. Sedni, Kevine, Kevine, sedni, šikovný, šikovný, tak jdeme, hanem. Nevím, jestli mě dobře vidíte, jo, ale neuvěříte, co se mi právě stalo, protože jakože kámoš mi píše, že teda stíhá dřív, že se teda jako sejdeme u fitka dřív, dobrý, a tak jako vyrazím, zabalím si věci do fitka, všechno, jo, zastávku. Autobusu mám hnedka prostě pod barákem, takže jo, jdu tam, říkám si, dobrý, to stíhám. A najednou, kde mám tu tašku do toho fitka? No a já jsem jechala doma, takže já asi 4 minuty, než prostě jede ten autobus, úplně jako na pohodičku a najednou, ty krásko, takový sprinty, takže já hodem domů pro tu tašku a jako stihla jsem to, jo, ale úplně, já ještě takhle si nadhazuju to rameno, jako fakt tam tu tašku nemám, no, takže prostě dneska mám myšlenky úplně někde jinde. Každopádně teda razíme do fitka.
ask me really do you love me, I said no, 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 no way ho. I can't never love no thought, I want too many hoes. Put it on my mama and my set, I'm finna count the O's. And I think my pistol might be gay, cause I know that bitch gon' blow. Whoa, whoa. Dancing on me like they tango. Ain't a single place I did it really can't go. Fucking on that hoe, and you know that shawty thankful. Yeah, I got hoes, switching my life, switching clothes. You should know, I don't really care about X and O's. In a home, baby, let me come and go. Yeah, play these hoes, treat her like a pick and roll. Yeah, baby buzzing, hit that bitch like it ain't nothing. Yeah, turn on me, I'll pass a bitch right to my cousin. Yeah, smoke on like a roach, if these boys is bugging. Yeah, I'm ballin' on these hoes like I'm Andre Drummond. Wait, where'd I go? Yeah, counting cash. Yeah, getting rich. You getting sad. I got a blonde bitch, she call me dad. Wait, that was your bitch, that's not my bad. Yeah, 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 yeah. She asked me ready, do you love me? I said I'm Tak máme po fitku nějak 9 a bylo to úplně fajn, na to, že to vlastně bylo fitko, kam nechodím cvičit, tak jsem se zvyčala fakt dobře, takže asi sem možná začnu chodit. Každopádně teda sprchu asi si dám doma a už se těším na večeři, takže let's go. Tak máme nějak 9:45, asi jdu konečně dát večeři, ale to jsem vám chtěla ještě doporučit. Tady tohle ten žitný chlebík z Lidlu. Dělají ještě nějaký dýňový, ale ten není jako celozrnný. Ten je klasický třenčný, ale tady ten žitný je fakt super a je moc dobrý. A pak ještě co mám tady na těch chlebíkách, jsou tady tyhle ty dvě pomazánky. Taky z Lidlu, který tam mají teďka nově. Ta tvarohová s jedním cibulkou a tvarohová se sušenýma rajčatama a bazalkou. Obě dvě jsou hrozně dobrý, jsou fakt tvarohový, mají dobrý složení, takže taky moc doporučuji. A já si jdu dát konečně večeři. Nazdárek, dneska máme už čtvrtek, 8. prosince. A včera jsem nic natáčela a došlo mi, že jsem se ani neotevřela okýnko. Takže to musíme jít napravit. Jdeme otevřít okýnko z kalendáře. Takže, ty, já jsem neotevřela ani 6. Takže otevřem 6. Potom máme teda 7. Here. 7. A ještě 8. dneska. Takže si dám asi nějakou čokinu. A podle mě jsou teďka tak 3:45. Takže včera jsem si zadělala těsto na svoje perničky, které dělám každý rok. A dělám takový, co jsou jako víc medový a jsou hnedka měkký. Takže to jsem si zadělala těsto a dneska to chci upíct. Takže se do toho jdu asi pustit. Každopádně recept na ty perničky, které už dělám fakt podle mě tak 5 let, tak budete mít dole v popisku pod videem, takže určitě vyzkoušejte. Nejsou žádný jako extra fit, no vlastně nejsou vůbec fit. Jo, jsou prostě klasický jako s cukrem, klasická hladká mouka a to. Ale jsou hrozně dobrý a hlavně jsou měkký. Hnedka, nemusíte čekat, takže úplně jako top strop. A jo, jdem na to. Gonna make my choice. I'm gonna make some noise in my life, baby. They gonna watch my words, ain't gonna write my verse. I'm gonna make this yours before it's mine, baby. Ooh. Perničky mám upečený a sešli jsme se s mámou a jdeme
do obchoďáku koupnout na nějaký věci a potom ještě do IKEA. Chci se taky na něco podívat, tak jsem si řekla, že se projdu s ní a pak nás čeká kino. Tak se těším. Devět, kde je devět? Ha, devět, hír. Takže, nazdárek, dneska už máme pátek. Konečně pátek. 9. prosince a já jsem úplně vyřízená. A jak jsme byli včera v tom kině, tak jsem šla spát asi v 11. A s tím, že stávám prostě jako 5:20, tak to prostě bylo... No, poslední dny jsou nějaký náročný. Každopádně, ten film, jo. Byli jsme teda s mámkou v kině na The Menu. A bylo to úplně jako fakt hodně hustý. Myslím, že tam uvádí, že to je žánr hororo, psycho nějaký, komedie. Každopádně je to o tom, jakože, nebudu úplně spoilovat, ale každopádně je to o tom, že lidi jdou do restaurace, normálně nějaký jako úplně luxusní na jídlo a to. A nic se tam stane. No. A ten film měl asi 2 hodiny. A úplně jako, ani prostě minutu jsem se tam nenudila. Bylo to fakt dobrý, takže jestli máte rádi psychofilmy a tak, tak určitě doporučuju zajít. A teďka už je nějak 4:30. Půl pátý. Já se kouká můj brácha, tak zdravím, 4:30. Taková suvka. A teda máme 4:30. Je teda 4:30 a máme v plánu s Honzou, že půjdeme na brusle lední. Já jsem na nich nebyla hrozně dlouho a jsem taková unavená, takže uvidím, jak mi to půjde. Ale jako jo, těším se. Každopádně ještě potom večer mám v plánu dělat proteinovou horkou čokoládu, tak to se můžete těšit a ještě chci zdobit perničky, co jsem dělala včera. Takže, no, já musím vyrazit, ať to stihnu. Got on a black leather skirt, black bra, black Maybelline. And you tease me by showing off your tan lines. Live fast, die young, now it's damn time. You pull me in the club, whisper that this isn't love, baby, it's a landmine. But I can't even find the colors in your eyes. I'm shook, cause your pupils like a summer night's full moon. Oh, darling, I wanna know my hands around your throat. Whenever we love, whenever we love, I wanna know what my name is, tell me so. Whenever we love, whenever we love, love. You got a black iPhone 10 crack with the shattered screen, with the shattered screen. You said tonight take my hand, we're gonna fall. Tak, out of the takže zeleninka, tady jsem si dala na stranu na namáčení ten humus a mám tam 2 bílky a 1 celé vajíčko. Do toho jsem nakrájela kuřecí šunku. Cause when the world stops spinning and our heart stops grinning, then the universe finds its way. If I didn't live life sinning, take it back to the beginning, then would you want... Krásný dobrý ráno, dneska máme sobotu 10. prosince. My jsme před chvilkou vstávali, on zašel akorát s pejskama a já nám půjdu dělat snídaní. Budu dělat asi francouzský toasty zase, a nebo lívance. To ještě ne. Každopádně, včera jsem dozdobila ty perničky, takže vám jenom teďka ukázat. A musím ještě dneska dodělat tu chaloupku. To jako, nevím, bylo toho hodně, takže jsem to dělala pěkně dlouho. A jinak takhle dopadly teda ty perničky, jsou úplně rozkošný, takže z toho mám radost. Tady je ta chaloupka, kterou jsem se snažila jako spojit, ale tady to trošku spadla, takže to musím přilepit tam dneska. Pak tam ještě takhle jako přidělám nějak dveře a ještě jako dozdobím ten zbytek, no.
Takže to mám radost, že už to taky skoro je hotový. It's so depressive and can't get out of bed when I hear you in the kitchen. Cause you have more to say about all your thoughts and worries surrounding my condition. Nakonec jsem se rozhodla prostě prolívat se, takže už tady peču a jo, budu mnoha dobrý. You won't let it go and I think I'm getting more indecisive by the second. You think I should. Tak, lívanečky máme hotový, recept budete mít dole v popisku pod videem a my se jdeme nasnídat. Lásko, nedám ti perník. Lásko, nebudu ti dávat perník. 70 hours just to be in Monterey with you. 3 hours in and we're talking about our futures like we have a clue. I hope your father will like me cuz I know his expectations high. And somewhere in adolescence I told you to stay away from boys like me who write so první dáreček, co chci dělat, jsou koupelový soli, takže jsem si na to koupila, objednala tady tyhle ty malinký dozičky, do kterých to budu plnit. A budeme na to teda potřebovat kostomskou sůl, kterou jsem si taky koupila v lékárně. Potom himalajskou sůl, jedlou sodu, tady tuhle tu, a ještě nějaký kapičky esence. Tady mám nějaký červený pomeranč. A to je jako základ všechno. Já jsem si řekla, že do toho pak chci dát ještě takhle sušenou levanduli. Takže to jsem sehnala v nějakém krámku v Karlíně. Normálně jako obchod, co se jmenuje Levandula. Mají tam všechno prostě s levandulí. Úplně jako, když tam vyjdete, tak to voní úplně nádherně. Takže jestli máte rádi levanduli jako já, tak tam doporučuji zajít. A to by mělo být všechno. Nějak se to smíchá. Poměry, když tak vám dám taky do popisku pod videem, ať to můžete vyzkoušet. No a já jdu na to. Tak, kraničky už mám hotový. Teď jsem se rozhodla, že dám takhle jakoby na tu sůl. Tak, já jsem připravená a jdem dělat další dárek. A to bude domácí vajíčňák. Za mnou tady můžete vidět už lahve, co jsem koupila. Teďka jsem byla ještě skočit koupit zbytek věcí, jako třeba cukr, krupice a kondenzovaný mlíko, který jako doma fakt nemám. A jo, jdem na to. Takže co budu potřebovat? Zase kondenzovaný mlíko. Budu dělat vlastně dvě dávky, takže proto tady mám jako dvě. Pak smetana ke šlehání. Tady mám ten vanilkový lusk, potom mlíko klasický, cukr, krupice teda, rum, jasný, a ještě žloutky. A kupovala jsem pak tady tyhle ty dlouhé lahve v Orionu, myslím, že to bylo. A tady tyhle ty mám už z minulého roku, tak když tak taky naplním, ale jinak jako původně budu dělat jenom takhle, no. A ještě jednu, proto musím dojít.
a je to hotový, no tak to mám mega radost. Ještě na to teda akorát udělám menovky, zase s mašličkou. A další dárky mám teda vyřešený. Tak teď jsme vyrazili vyvenčit psíky. A potom vyrazíme do fitka. Máme si nějaký tvrdý společný trénink zase po delší době, takže to se taky těším. Tvrdý chlast, už jsme měli rum. A já dělám si srandu, půjdem do fitka. Měsíček. A vás mi dobrý ráno. Dneska máme neděli 11. prosince. A my jsme včera byli ve fitku a potom jsme si dali doma akorát večeři a pak jsme šli s kámošem ještě na kulečník. Takže to jsme tam byli asi do 12, no, takže jsme šli spolu pěkně pozdě a bylo to fajn, ale jsem taková trošku rozlámaná. Každopádně máme podle mě tak 9:45, tak jsme spali dlouho, jo, takhle dlouho nikdy nespím. A se trošku jako upravím, Honza dojde s psíkama, já nám udělám snídaní, no a vyrazíme do fitka. Máme se sejít taky jako s kámošem ještě jeho holkou, takže to půjdeme cvičit ve 4, takže to jsem zvědavá. A co je, lásko? Povídám do kamery. Co? Povídám do kamery, už zase malo, jo. Já tak běž, no. Já nám dám snědaní, abys neumřel hlady. Každopádně mi došlo, že jsem chtěla v pátek dělat tu horkou čokoládu a nedělala jsem ji. Protože se mi prostě nějak pak nechtělo, jak byl večer a zdobila jsem ty perníčky. Takže včera taky na to jako nějak nebyl čas. Tak jsem si řekla, že to udělám dneska. Honza si dneska poručil francouzský toasty, takže jdu dělat francouzský toasty. Recept ode mě už všichni určitě znáte. Tady máš snídaní, lásku. Tak je snídaní, tady máme francouzský toastíky. Opakla jsem na to jablíčko se skořicí a je to politý čekankovým syrupem. Tak, my už jsme přijeli z fitka, stavili jsme se potom ještě v obchoďáku na jídlo a to jsem si dávala nějaký salát s červenou řepou, kozím sýrem a pečenýma batátama. A překvapivě to bylo dost dobrý a i jako mě to fakt zapláclo. A teďka právě chystám si obědy na příští týden. Tak jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat, co jdu dělat, ať máte nějaký tipy. Ale je to rychlý, jo, já nemám ráda prostě být v kuchyni 3 hodiny. Takže jo, jdu na to. Takže úplně easy, uvařila jsem si tady akorát
těstoviny. Tady mám už nakrájený kuřecí maso, kuřecí prsa. Ty akorát orestuju, přehodím k ním nějakou zeleninu a dám do toho žervy, abych měla takovou umáčku krémovou. A pak to všechno smíchám dohromady a je to vlastně hotový. Takže easy peasy. Co mám hrozně ráda, je tady tato mexická zeleněvá směs. Tady to myslím máme z Penny, ale prodávají i v Lidlu a právě je tam jako kukuřice, žil, zelený fazolky, normální fazole, červený paprika a ta kukuřice a hrozně dobrá, takže určitě doporučuji vyzkoušet. No je to hotový, já mám obědy připravený, už to jeden dám do krabiček, prostě mega rychlovka, na celý týden vystaráno a jo, mám to za sebou. Skočila jsem dneska ještě do papírnictví, sehnala jsem takové velký pytlíky, tak jsem si řekla, že je koupím a hezky do toho ještě zabalím právě tu sůl s tím perničkem, takže to vám teďka ukážu. Nakonec jsem ten pytlík ještě ustřihla, protože to bylo moc dlouhý, ale podle mě je to hrozně rozkošný a já jdu udělat zbytek. No, už máme nějak půl šestý podle mě. Teď jsem si říkala, že bych vám teda mohla ukázat ten recept na tu slibovanou horkou čokoládu proteinovou. A taky mám na ní docela chuť, takže si ji pojďte se mnou připravit. Takže budeme potřebovat protein nějaký, potom klasický mlíko, můžete samozřejmě ovesný, já jsem vzala teďka klasický, potom kakao, kukuřičný škrob, pomerančovou kůru, mám tady tuhle tu v pytličku už připravenou a pak špetku soli. Smíchala 250 ml mlíka s proteinem, to prošejkujem pořádně. Dáme tam žíci kakao. Pak přidáme půl kořičky kukuřičného škrobu. Tak trošku kůry z pomeranče. Tak lehce. Trošku soli. A jdem povařit. Je to úplně jednoduchý. Prostě to necháte povařit tak dlouho, dokud to není takhle hezky hustý. No a jdem to předat do hrnečku. No a už nám hoří tři svíčky, takže já se jdu vychutnat tady svoji horkou čokoládu a vám přeju krásný třetí advent.